Máme slavnostní den otevřených dveří, určili to 14. výročí postavení budovy, když všichni právě teď sedíme a víme, a když máme spolu pozitivních vzpomínek určitě, tak já vám jenom řeknu, co nás teď čeká během příštích 20 minut. Nejprve chvilku připomenu já, dovolím si držet ještě slovo, potom poprosím pana doktora Hlava, který mezi nás zavítal, aby až řeknu, tak nám přišel slavnostně zakrojit, protože my to máme takový krásný fialový dort se symbolikou a budovou gymnázia a potřebujeme někoho, aby ho zakrojil, aby se mohl roznést a my ho všichni mohli ochutnat. Je zvykem z vás a vystavovat fosílie. Mám to zakrojit? Ne, stačí zakrojit a jeden dílek pro vás a pak už necháme pracovat další. Thank you.